A nyní bych požádala nezávislého novináře pana Rogera Röla, kterého bude tlumočit pan Zdeněk Chytra. Prosím. Roči! Vážení dámy a pánové. Ahoj, čátelé. Ahoj! Ich werde mich ganz kurz halten, damit ich euch nicht lange aufhalte. Já budu hovořit pouze krátce, abych vás dlouho nezdržoval. Nur ein paar Worte an Česká televize. Das ist genau derselbe Dreck wie ARD und ZDF. Pouze budu směřovat pár slov směrem k České televizi, která je stejná špína jako německá ARD a ZDF. Ich möchte euch mal sagen, und das finde ich extrem peinlich. Pouze vám chci sdělit a opravdu se za to velmi stydím, dass ihr euch hinter der Polizei verstecken müsst. Že se musíte schovávat za policii. Und dass keiner bereit ist von Ihnen hier zu uns zu sprechen. Že nikdo z vás z České televize nemá tu odvahu přijít sem mezi nám a pohovořit s námi. Muss ich Česká televize wirklich an Artikel 10 und Artikel 11 der EU-Charta erinnern? Musím připomenout artikel 10 a 11 ze zákonu Evropské unie. Ihr berichtet immer so schön und toll über Europa. Vy informujete stále velmi rádi a velmi dlouhosáhle o Evropě. Aber genau diese zwei Artikel, ale právě tyto dva odstavce erklären euch die Presse und Meinungsfreiheit. Vysvětlují, co to znamená tisk a svoboda projevu. Das, was ihr hier macht, ist keine Pressearbeit. To, co vy zde děláte, ale není novinařina. Dies ist schlichtweg täuschen und verarschen der Bevölkerung. To je normální, to je, ano, a normální oblbování lidí. An alle Redakteure und Mitarbeiter von Česká televize. Pro všechny redaktory a pracovníky České televize. Wenn ihr ein bisschen Ehre im Leib habt, pokud máte v sobě alespoň kousek cti, reicht hier die Kündigung ein oder schmeißt euren Presseausweis in den Müll, ihr seid es nicht wert. Buď to vyhoďte svoje pracovní smlouvy, podejte výpověď, anebo vemte svoje novinářské průkazy a zahoďte je do koše. Díky moc a nashledanou. Přátelé, já jenom, jestli můžu, jednu větičku. Já jsem to tady nechtěl ve svém projevu říkat, protože bych nerad ohrozil, řekněme, naše sympatizanty, ale já to řeknu. Jedná se o pracovníky České televize. Všichni víte, že každou televizi tvoří lidé a já jsem se minulý měsíc v Praze setkal s jedním pracovníkem České televize, nebudu záměrně říkat, kdo to byl, který mi potvrdil, že ne úplně všichni pracovníci České televize souhlasí s touto propagandou, která Česká televize pouští dlouhodobě, že jsou tam i pracovníci, kteří souhlasí s názory většiny občanů České republiky, a já bych jenom chtěl takto vyjádřit podporu těmto pracovníkům České televize a říct jim, že stojím za nimi, aby tato demonstrace nebyla jenom o kritice, ale také i o podpoře těch pár lidí, kteří v té televizi jsou a které to štve, jak ta Česká televize funguje. Děkuji.